Teď. £2.55. To není možný. Znal jsem jednoho, co to měl za 2.30. To je holej nesmysl. Nějakej parta to byl. Keci, to není možný. Je od nás, z vesnice, od prasa. Nemá nikdo z vás alobal? 2.30 říkáš. Co je? Ale nic. Dobrou. Dobrou. Mladý by taky měl jít spát, jinak tady usnem. Je to tady chcíplý. Mládež do 18 let odchází spát. Ať se vám něco hezkýho zdá. Jak tě přefiknu.